OK, a pánové, vítejte u krásný den a dneska je krásný den. Můj jméno je Tonky Zák, já si tam u dalšího dílu z mojí nové série. Napad dílu, tady rád se jmenuje Diamond Digger. Dokud si mám dívat, dejte odběr, dáme si play. Dneska, pánové, nebudu hladit žádné levely, dneska budu hladit peníze. Zkusíme dneska, pánové, vydělat $1 000 000. Na to dneska dáme, no taky ne. Dáme si play, mám tu spoustu krupáčů. Modré krupáče, zelené krupáče, růžový. Železný, spíš zlatý a taky diamantový a dáme si BB do Timelapse dneska získat $1 000 000, dneska hladíme peníze, dneska hladíme levely, dneska hladíme peníze, takže si sloužíte psátelé tohle videjko a dáme si další Timelapse. Takže pánové, jsem zpět, získal jsem 500 tisíc, což má 500 tisíc. Tu tápto cončinu, tam stavíme, nějaké krumpáče vylepšíme, třeba tohle to jedno. Mám spoustu, dám to krumpáčů, jasně, to je zelený, modrý, máme zelený krumpáč, baby. Nějaké krumpáče, to vylepšíme, psáte jenom z té spora, dáme si, baby, krátký cich. Takže já, pánové, jsem zpět, mám taky krupáče, dáme si play, má 544 tisíc dolarů, tu dneska získá $1 000 000, tu dneska mu jiná dáme, dneska je čtvrtek, upravím to dneska, mám to sobotu, v nedělu, jsou nějaké věci, jsou nějaké bloky, jak například diamond, železo, potom tenhle blok, černý blok, potom redstone, a potom diamond blok, a železo dokonce, přátelé, to nastavíme. Dáme si BB, krátký timelapse, jo. Dáme si krátký timelapse, zací. Dva na teď, krátký timelapse, BB. Na pánové se zpět, získal jsem 600 tisíc, 621 tisíc, na pánové. Dáme si play, nebude to vylepšíme, jasně, to vylepšíme, krumpáči vylepšíme, mám tu železo, mám tu diamant, kámen, jasně, zelený, krumpáč, červený, zastavíme, moment. Dobrý pohodě, já si pohodě, jenom stres, pořád mu to řešit, tam nějaké krumpáče, zastavíme, mám tu spoustu krumpáčů, mám tu modrý krumpáč, zastavíme, máme zatím $600 000, 500 dolarů, to nastavíme, baby. Na to dáme tuhle challenge, získat $1 000 000 verze Diamond Digger, Diamond Digger, máme 625 dolarů, to nastavím, baby, mám tu spoustu krumpáčů, a pánové, nebudete se ničemu, to nastavíme, mám tu spoustu krumpáčů, jedan pánové, se mi darí, všude v pohodě, ne, mi dochází s krumpáčem, je to jenom sátra, mi je to jedno, to nastavíme, ničím všechny bloky krumpáčama, máme tu spoustu bloků, je tu diamant, železo, redstone, na terakota, nebo nějaká hlína, co já vím, prostě nějaký černý blok, sáteli, jo, nějaká vlna bez tak to bude, bez nějaká vlna, já nevím, je to vlna, to asi terakota spíš, nebo ten písek, já panu, ten písek, to asi nebude, to nějaká terakota, to nastavíme, moje Tonky Zák, a na kanále Tonky Zák máte šedý díly z této skvělé hry, této série, Diamond Digger, to nastavíme, máme 600, jsem za 5000 dolarů, yes baby, už si blížíme skoro $1 000 000. Na panové, dáme si mega do timelapse, to tohle, když dám tohle nastavení, jasně, ty data, priváci, ještě něco vylepšíme, tak na závěr se něco vylepšíme, jasně, tohle to vylepšíme, mám peněz dost, jo, to vylepšíme, krumpáče vylepšíme, jasně, to je tohle, mám tu modrý krumpáč, tak tu mám zelený, nastavíme, dáme se na panové, mega do timelapse, chci na teď, mega do timelapse.
Tak já, pánové, jsem zpět, získal jsem 700 tisíc, dneska prostě máme challenge a zkusíme získat $1 000 000, přátelé, to je challenge. Tam to cončinu nastavíme, jasně, krumpáče se využít, to ne, to co dělat. Mám spoustu krumpáčů, moment, mám tady červený krumpáč, to nastavíme, co mi nějaký zelený krumpáč, růžový, modrý, máme zelený krumpáč, ještě jeden krumpáč, nastavíme, přátelé. Prosím vám, panové, dneska challenge, zkusíme získat $1 000 000, to vidíte, to nový rejku, přátelé, to nastavíme, jasně, krumpáče se použijí, dáme to sem ještě kousek, pane bože, mám $700, to je málo, to nastavíme, mám tu spoustu krumpáčů, máme tu modrej, mám tu zelený, a panové, a dáme si zase krátký timelapse, baby. Je to kousek, máme stále 700 tisíc, to je málo, získám $1 000 000, prostě dneska jdem challenge. A dokážu dneska získat $1 000 000, to vidíte, to je rejku, přátelé. Mám tu železo, diamant, nějaká terakota, nějaká vlna, co já vím, je tu redstone. Máme 700, jsem za 5 tisíc, dneska zkusím získat $1 000 000, snad to dáme, tuhle challenge, prostě dneska je challenge. Dneska nemám tím levely, dneska tím to peníze, přátelé, to stavíme, jasně. Rivera to nechci dělat, mě to jedno, přátelé, nastavíme a dáme si, a panové, mega doj timelapse, zase na teď, mega doj timelapse. Takže na panové jsem zpět, získal jsem $912 000, se blížíme, konečně $1 000 000 tam stojíme, je tu tamto contínu, takže vylepšíme, ne ještě nedělat se ještě ne, to potom vylepšíme, máme tu play, co dneska získat $1 000 000, bude to kvala čelem, státele, dokážeme získat $1 000 000, to vidíte, to mi rejku, státele. Máme $930 000, to nastavíme, ještě kousek, a panové, ještě kousek, dáme to, baby. Ještě kousek a získám $1 000 000, cože? Získám $1 000 000, to je tak lehký tára, to je úplně lehký, pane bože, to je nic. To je úplně slabý, já, panové, to dáme. Prosím, že by kousek, ještě kousek, máme $950 000, se blíží milionu. Máme 955 000, ještě 50 000, dáme to, na panové, to dáme. To vylepšíme, jasně, dáme něčím, něčím tablets, přátelé, jo, něčím tablets. Teď, a panové, jsem zpět do timelapsu, já mi to trává, říká to často, mě to jenom sát, já budu řešit. Dáme tohle, cože, dáme play, to nastavíme, ještě lidíce a dáme $1 000 000. Získal jsem, baby, $1 000 000, získal jsem $1 000 000, přátelé. Máme $1 000 000, cože, získal jsem $1 000 000, dal jsem challenge, přátelé. Dal jsem challenge, získal jsem $1 000 000, baby. Moment, to nastavíme. Mám ještě spoustu peněz, cože? Získal jsem $1 000 000, já, panové. Takže bude další díl ve pokračování z tory Diamond Digger a uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím, panové, ahoj, čau čau a challenge fungovala. Čau čau.